Co kdybychom se takhle šli podívat k jednotlivým automobilům a popovídali si? Tak můžeme začít třeba tadyhle tím krásným automobilem. Je to lidovka, je to lidový automobil, je to lidový automobil a je to tady pana kolegy. Řekni nám o tom svým vozítku něco. No tak to vozítko vzniklo v 50. letech. Bylo typované v roce 58. Táta to stavěl celý komplet sám. A protože jezdil závody, tak to původně mělo být jako závodní minor. Kolik si máš na kilometru naježděných? No tak táta s tím najezdil přes 40 tisíc, on s tím jezdil do práce normálně, do Brna. Mm-hmm. A já teďka tak s tím můžu mít naježděných tak okolo 10 tisíc. Mm-hmm. Ten krásný okřídený šíp, jedno z posledních krásných automobilů v České republice a kabriolet. Majitel je zde pan Kartous. Z Drásova. Ty to auto si sám jako renovoval? No, zdědil jsem ho po tátovi. Už jednou renovovaný, ale za bývalýho režimu, kdy ty možnosti nebyly takové, jaký jsou dneska. A dva roky jsem ho teď skládal, protože bylo rozebraný do šroubku. Já jako sběratel, kdyby si chtěl některý automobil vybrat, já bych si vzal asi všechny. Ale na to by nestačila ani kapsa, ani garážování, takže budu odchytávat. Ale tam vidíme madam s krásným automobilem značky Buick. Pojďme se na ní podívat. Madam se jmenuje paní Grmelová, je z Prostějova a může nám k tomu něco říct. No, k autáku toho moc neřeknu, je to 36. rok. Je to vlastně auták, které se mi strašně líbil, protože miluju detektivky a jezdil s ním od Chandlera vlastně film Marlowe. Jestli jste viděli nějaké ty starší adaptace filmu, nemyslím ty novodoby, tam už je novější Buick, ale tady tohle vlastně byl ten původní auták, kterým ten detektiv jezdil a já jsem si ho vždycky takhle představoval. Vy nepatříte k těm, co by měli jenom jeden automobil? Autáku víc máme vlastně z firmy Pragovek. A v podstatě tady to bylo vlastně, že si udělal manžel 3 roky, on v 60. nám si udělal radost a koupil si tady tenhle, ten je vlastně udělaný tak, jak byl, nemuseli jsme na něm nic renovovat. Jo, takhle jako ho koupil, tak jak to je. No to je jediný nádhera. Auto, který nedělal. Jo. Kterým se jenom raduje? Které se opravdu jsme si sedli a jenom jsme se svezli. Tady máme překrásný automobil značky ZK18. Pan majitel je zde, můžete jít ke mně na chviličku? Dovolíte? Takže tohle je pan Karel Jaroš z Brna. Ten automobil má číslo 60 a pan majitel má? 60 taky, bohužel. Řekněte nám něco krásného k tomu automobilu. To je automobil, který vznikl v Brně, v brněnské zbrojovce. Byl to velmi pokroková konstrukce. Vznikl v roce konstrukční, v roce 26 a vyráběl se v roce 28 až 30. A na tehdejší dobu to byl mimořádně úspěšný vozidlo. To bylo velmi spolehlivé, používala to spousta lidí v těžkém provozu a v podstatě u těch automobilů vůbec neznali poruchu. Bylo v podstatě považováno za bezporuchové auto. Přesuneme se k dalšímu automobilu. Tady vidíme překrásný automobil Praga. Phaeton, otevřený z roku 1927. Tento je člověk, to je Nestor, Pragovek a hlavně Pikol, odborný na pikolky. Tak kdyby někdo něco potřeboval, nějakou konzultaci, poradit, pan Grmela Prostějov. Pro tehdejší československé dopravní tepny nebo silnice byl tento typ nezvyklý, vlastně bez dveří. Vůz má 12 koníků, obsah má zhruba 850 kubíků a byl hodně používán pro takovou tu střední třídu živnostníků. Tak, teď vám tady můžu představit tu typickou idylku 60. 70. let, když jela rodina s lidovým vozidlem Tatra 603 do přírody na piknik. Podívejte se na ten, je to něco krásnějšího než tohle sto? Půjdeme se podívat za panem majitelem, nebo kde tady majitel? Pan majitel tamhle zrovna pořádá řízek. Dobrý den. Ta Tatra 603 je váš majetek, že? Odkud jste, prosím vás? Z nedalekého Deblína, Klusák Jaromír. Vozidlo mám asi od roku 86 do roku 92. Jsem s tím vozidlem denně jezdil, když bylo potřeba. Pak se dostalo do stavu, kdy už moc jezdit nemohlo. Unavilo se. Chtěl jsem provést takovou částečnou opravu, ale
Ono se to tak poddávalo jedno k druhému, že z toho vznikla oprava, která trvala s přestávkama 10 let. Mm-hmm. A v roce 2002 se to auto znovu v této podobě, tak jak to vidíte dneska, rozjelo. Tady je velice krásný automobil značka Ford Mustang. Pan majitel František Šebek, ale bohužel tady ho nikde nevidím. Ale můžeme se na to aspoň podívat. Je to taková klasika Amerika. Když se řekne Ford a Mustang, tak každý říká, je, to bych chtěl mít opravdu. Podívejte se na ty tovary toho automobilu. To nemá chybu, opravdu. To nemá chybu. To je sem mnoha lidí ještě dneska. Nejenom před 40, 50 lety, ale ještě dneska. Takže pojďte, obejdeme si to autíčko, neobejdeme ho samozřejmě hřebíkem, ale obejdeme si ho takhle opticky. Podívejte si tu přední část, to je nádhera. Co chcete víc takovým automobilu říct? Opravdu to je kouzlo. Podívejte se na tu barvu, ta klasika. Klasika byla v té době černá, černá, jsem tam červená, ale Francouzi si šli svojí cestou. Žlutá 250. Podívejte se na ten válec. Majitel tvrdí, že to je 250, je to tak chudý, že říkám si, to je moped, ale opravdu to je to 250. Je to krásný motocykl, přivezl se ho kluk z Remeše, z Francie, je ze zhora z Vysočiny, ze Svratky. A tenhle ty chlapy už sem jezdí delší dobu, tady je další, jeden z bratrů, to jsou dva bratři. A ten si zase přivezl z Anglie Royal Enfielda. Dieselovýho, pozor, dieselovýho, takže takový malinkatý buchár na silnici. Tady vám představuju majitele Tatry 54, Unzeislíka, pana Unzeislíka, podívejte se na to. Má to chybu? Řekni nám něco k tomu autíčku. Bylo to jedno z mých prvních aut, no, měl jsem teda 30, taky Gabrioleta, pak jsem se teda k tomu vrátil. Jak dlouho se renovoval na to auto? 4,5. No to je výkon, na 4,5 roku to udělat. No, jako tenkrát při práci. No ještě při práci, že? Takže teď s tím bráží silnice a různý ty strazy veteránů, no, pro radost sobě, rodině. Minulé tedy v Kopřivnici jsme byli pátek, sobota, neděle. No. Podívejte se na ten záběr třeba, tenhle ten hledáček. To bylo kouzlo v té době, on když potřeboval někam se v noci posvítit na ceduli, když dneska přijedeme ceduli, nevíme na ní, tak on si zasvítil nahoru, viděl, kam má jet, že? Nádhera, nádhera, opravdu krásný autáček. Tady vám představuju krásný automobil, opravdu to je autíčko, který, to je radost, říkám, to je radost na to autíčko, to je jak pro holky, tak pro... Ano, je lidově řečeno kačena, tady je pan majitel, že? Určitě jste pan majitel. Vidím, tady máte kačuna na triku. Jsem majitel. No, tak mi nám k tomu něco řekněte. Jak ho máte dlouho? No, mám to zhruba 4 roky. 2 roky se renovoval. 2 roky s ním jezdím. Druhý rok s ním jezdím. 2 roky se to renovovalo. Času na tom strávený hodně. A to je to nejkrásnější. Dávat to dohromady, že? Rozebrat to z toho šrotu a pak tu pomalinku skládat jako Lego. Ale to Lego je velice kolikrát bolestivý, jak finančně, tak i časově, že? Tady pán se tady usmívá. Co pak tady máte za vozidlo? Já tady mám 57 Ačko. No kde pak ji máte? Stavu. Původní stavu. No to bych chtěl, vidět tedy. Všechno zdraví, všechno původní. Něco jsem na tom teda dělal. Něco málo, jako motor. A to má necelých 70 tisíc na něco. To vidíte, ta patina na tom, to je to nejkrásnější na tom. A pojďme se podívat na čelonění. To stojí za to se podívat. V původním stavu auto, to je opravdu radost takový auto najít a udělat na něm pár takovou tu očistnou kůru, jenom jak se říká, že? Bolej mě z toho ruce a ramena, jak jsem to leštil pořád. No to je paráda, to je paráda. Tady vám zase představuji jednoho účastníku autoklubu Tišnov, neutíkej, Ruda Vrzal. Jenom díky těm obětavým lidem, jako pan Vrzal, pan Vlach a další, pan Bojanovský, nebudu všech jmenovat, jak se jmenoval ten... No. Nebudu jmenovat všechny, to je zbytečný. Takže Láďa Havelka a tak dále, Láďa Havelka, je to spousta lidí zkrátka. Takže jenom díky tomuhle to tady může být. Děláme to ve svým volným čase a děláme to rádi, protože to děláme pro lidi. A vy, když děláte někoho pro něco a vidíte tu radost, vlastně máte ještě větší radost. Je to tak? Je pravda, že je to 10. ročník a počasí nám přeje po každý, což je důležitý. A když vidíš o spokojenost těch lidí, tak proč ne? Příjemná akce. Tak jo, děkuju. Ať to pokračuje. Jo, tak jo, děkuju. No a teď se přesuneme tady k tomu automobilu. Chlapík nám přijel, Míra Remeš, přijel k nám až z jižních Čech.
Pelřimova. Pelřimova, ano. Nadšeně. Přijel z Chotí. Mají tento překrásný automobil značky Tatra, ano. 57 Roadster, roku 1937. Já si přejdu tady k panu Remešovi a tak nám tomu automobilu něco řekni. Tak když jsme to koupili, tak to byl šrot. Šrot doslova, v nůšovém stavu. Jo, tady jsem to propíhl prstem, tohle neexistovalo nic. 4 roky jsme to dělali. No to je úžasný. Ještě bych se zastavil, než nám uteče tady automobil. Automobil Walter Super 6B a pan majitel se je pan baron. Tady vám představuji pana barona. Odkud jste? Z Hodonína. Pan baron je z Hodonína, paní baronka to není, to je škoda, protože paní baronka poslouchá hudbu a říká pan baron, má krásnou lišku kolem krku. Podívejte se na ten auták. To je česká práce, český výrobek, Walter, šestiválec na 20 kolech, že? 20, ano. Ano. Řekněte nám tomu vozidlu něco. Tak to vozidlo já mám od prvního majitele. Od prvního, no to je krásné. Ano. On ho měl do roku 77 a já ho mám od roku 77. A od roku 60, v roku 60 jsem ho uviděl, jsem došel z vojny a tak jsem k němu jezdil, tak pomalinky chudák zestárl. A oni neměli děti, tak mě oprzal. Takže tak dlouho přemlouval. No, za nás bylo víc. Jo. Pražáci a Brňáci. A no. Já jsem ale měl to štěstí, že jsem ho dostal. Opravdu, to je skvost. To je jeden z těch nejdražších automobilů, které si tenkrát u nás na trhu prodávali. 192 tisíc. Jdeme se podívat na Volkswagena kabrioleta z 50. let. Ten je velice, velice zajímavý tady s tím, protože těch kabrioletů tady je opravdu málo. A když tak, už jsou to 70. a 80. leta. Pojďme se podívat na ten automobil, tak vidíte to. Tady je majitel, přichází. Takže automobil Volkswagen, rok? 56. Motor 12 obsah, 30 koní. Vzduchem chlazený, čtyřválec. Jak dlouho ten automobil vlastníš teda? Já vím, že jsi ho předtím neměl, že jsi měl dřív Felicii. Felicii jsem vyměnil, potřeboval jsem, nebo víceméně kluk má tady toho brouka taky, tak jsme chtěli, aby jsme měli oba něco stejného, aby jsme mohli mít stejný díly a stejné věci vlastně. Ano. Takže mám ho zhruba rok a půl. Ne? Dával jsem to asi půl roku dohromady, bylo to nepojízdný, bylo tam potřeba všechno spravit, brzdy, udělat vlastně podvozek, nástřík, čalounění, sedadla. Prostě kompletně to trošku jako spojízní, protože to bylo nepojízdné auto, dovezli se to na vleku. Tady vidím překrásný automobil Ferrari Dino, pana Půlce z Prostějova. Bohužel pan majitel tady není, takže nám tomu nic neřekne, což mě mrzí. To je klasika, to je nádhera. Podívejte si ty náběhové hrany, jak to kopír do zádu, hezky ty blatníky, no to je nádhera. To je kouzlo. Je to tak, chlapi? Teďkom, pozor, teďkom tady mám důstojníka německé armády. No, ale je to z roku 1941. Jo. Jo. To auto bylo úplně totálně celý rozebraný, takže je to úplně komplet celý zrenovovaný, včetně vnitřku, včetně motoru, kola, těpí, všechno prostě úplně nový, dalo by se říct. No. Opravdu to stálo za to. Vidíte, no, myslím si, že jo. Vidíte ten perfektní lak? Ta klasická mercedesácká ultra černá, že? Je to tak, no. To je originální barva. Ano. Když jsem to vytáhl a dostal jsem to od tkána, tak to bylo přeštětkovaný na světle modrou barvu, přeštětkovaný. Ale ta barva, když jsem z toho dostal jsem se do těch základů, tak jsem tam tu černou našel. Ano, klasika Mercedes, černý barvě a chromy. Ano, to je nejkrásnější kombinace, která může vlastně být černá a chrom, že? To je vlastně můj automobil z roku 1940, je to Tatra 87. Já jsem ten automobil dával dohromady nějakých 4,5 roku. Vlastně, že do půlky výšky vozidla se všechno dělalo nové, to byly sežrané prahy, dveře, podlahy. Náklady toho automobilu, ať se to někomu líbí nebo nelíbí, bylo 220 tisíc. Takže v tom stavu, jako teď vidíte, jestli chcete, můžu vám ukázat ještě motor. No, mám tušení, jestli jste někdy viděli motor Taty 87 pověstný, která jezdila jako Hanzelka a Zikmund. Automobil tady opravdu přejel přes poušť, kdy doprovodní vozidla Fordy věčně stály a vařily. A vlastně Hanzelka a Zikmund se s ním zdržovali a čekali, až vždycky vykladnou. Je to automobil velice krásný, já jsem do ní zkrátka zamilovaný. Tak, to mi se nestačí.